On si nás vážně nikdo nevšímá. A co když nám něco schází? Kdyby tak lidi věděli, jaký jsou po ránu mrazy. Na co myslíš, prosím tě? Ty ale vypadáš. Mě by stejně zajímalo, proč si nás ten chlap v tom zahradnictví nevšiml. Co tady vlastně děláme? Proč nám aspoň nezačal nadávat? On nás snad ani nepolitoval. Takový dědek, prosím tě. Vždyť my jsme mladé. My jsme mladé a máme život před sebou. Víš, čeho jsem měla najednou strach? Že nás ten dědek vůbec nevidí. Taková blbost. Já jsem si myslela, že jsme se snad vypařili. No ne. Tak proč si nás ten chlap nevšiml? Proč si nás nevšimli ti na tom bicyklu? No proč? Proč je tady ta voda? Proč? Proč je řeka? Proč? Strýčku, proč? Proč je mi zima? Proč? No proč? Vidíš? Přece jenom jsme. Jsme.